Konnichiwa, Mina, Uhri, SEO, Memory, Defrag, anime série Alistation Underworld pokračuje dál, kdy to se nám probudil a pomaličku se blížíme už bohužel pro některé fanoušky, jako jsem třeba já, ke konci. No ale zde ve hře, aby jsme to neuspěchali a neměli nějak špatnou náladu k tomu, nebo já nevím, že nám to se blíží konec, tak ve hře SLM lidi frak jsou různé scouty, já jsem nějaké slíbil, dneska si nějaké natočíme. Hra slaví korejský server, tam myslím je 4 roky, takže 4 roky oslav korejského serveru, není to globál, nebo japonský, ale korejský, kde to asi poprvé vyšlo, myslím, že jo, já už to teď zase nepamatuju, a spoustu odměn, Memory Diamonds, eventů, scoutů. Dneska si dáme 3 multiscouty, dáme si tady Asunu a Yuki, dáme si tady Godness Sinon se její sniperkou a dáme si letní scout, který už je část druhá, část první se natáčel, myslím. Ty si to nepamatuju, jak vždycky, ale jo, natáčel. A v tom videu jsem se zmiňoval, nebo u toho scoutu, že natočím i tu druhou část. Je tu zase Asuna a Yuki, takže s tímhle tím, co teďka si první zkoušíme, se to pěkně spojuje. A je to díky vlastně té anime sérii, kde v posledním díle se Yuki objevila jako vzpomínka Asuniných vzpomínkách. Takže jdeme na to. Pokud jste zkoušeli, tak můžete opět napsat, jestli jste někoho nového dostali, nebo z koho z těch postav jste chtěli, nebo kdo je vaše top waifu. Tady za 125 memory diamond nic nepadlo. Samozřejmě ne vždycky něco padne. Těch 125 memory diamond je málo. Bylo by to asi lepší střelit do jednoho scoutu třeba dvakrát, dva multi. Je zde i tenhle stand, kde máte jednu garantovanou šestku, to jestli mi sběru nějaké memory diamonds, tak určitě si dám. Tady jsem selection scout zkoušel, nedostal jsem nic. Tady teďka jsme zkoušeli Asuno a Yuki, zde na ten atributy jsou tu i selection scouty, tady za spělovej, ten zkoušet nebudu, i když mě to láká. Ale my si dáme tady ještě Sinon. Tady něco bude. Takže uvidíme, budu to tak jenom střílet, ale tam nebude asi šestka, takže to nebudeme hned skipovat, počkáme, kdo tam bude, ale si myslím, že je pětka nebo čtverka tam bude. Nic jiného tam asi nemá, to velko tam nebude, těch postav SLM nebo Defrag je fakt hromada a mám jich tolik, že ani nemám vylepšené. Oni vždycky, když vyjde nějaké nové postavy, vždycky je i těm postavám event, mají nějaký drop rate a výhody, takže překvapujeme to, co od té doby, co ta hra vyšla, kolik postav a vzhledů vymysleli. Samozřejmě díky sérii, jaké Alistation tak mají možnost vývojáři hry přidat nové postavy a nebo vzhledy na různé témata, ale těch tématů byly tolik a podobné, že pak mě překvapuje, že dokážou ještě ty vzhledy a nové témata vymýšlet. No, tady mám to cinklo, tak kdo to bude? Pětka, čtverka. Takže jsem dostal tu šestkovou Sinon z toho scoutu. Podle té animace, jako já ty animace si nepamatuju. Ta animace, co byla na začátku, už jsem si říkal, že by to byla šestka, ale nechtěl jsem radši nic říkat. Tak proto jsem říkal pětka, čtverka, vždycky, když to řeknu, tak to nedostanu. No a divě teda to, dostal jsem tu Godness Sinon s tu sniperkou. Samozřejmě ne s tu sniperkou, protože tu musíte si odemknout zase v shopu na zbraně. Takže když se podíváme, tady tu Sinon jsem získal, je to nová Sinon. Takže úplně super. Na nic si stěžovat. Ještě si dáme teďka, no nedáme lidi. Jo, dáme 125, já jsem myslel, že jsem to zkoušel jednou. Jsem myslel 250, to bylo tady. Takže dáme si ještě Summer Brings the Rolling Waves Part 2. Už nám končí léto. Většina z vás třeba už jde zpátky do školy. Ale my si tady dáme poslední letní scout.
Takže bude tu něco, tady teď nebude nic, takže celkově jsem utratil 125, 120, 250, 125 je 375 Memory Diamonds a ze 375 Memory Diamonds jsem získal jenom tu Sinon. Dobrá investice, špatná, kdo ví. Ještě si našetřím 30 Memory Diamonds a zkusím tady ten scout, ale ten už nedám do videa. Samozřejmě jsou ty zbraně, u té Sinon by se to hodilo. Ale zkoušet to nebudu, i když to stojí stovku. Ale úspěch nějaký byl, aspoň jedna nějaká nová postava, i když to byla ta Sinon, která jsem nečekal, že mi padne, ale OK. Takže můžete si sami pochlubit, pokud jste zkoušeli. A to je ode mě z této hry vše. Já se s vámi loučím, čau.